Jako první začneme kroužit hlavou na jednu stranu. Teď na druhou stranu zase 5 kroužek. Tak, teď začneme kroužit rameny dopředu. Dozadu. Tak, stop. Teď začneme kroužit trupem, nejprve napravo. Zpomalíme u toho a prodýcháme. Tak, teď na druhou stranu. Zastavím. Teď můžeme rozcvičit pánvev, takže budeme kroužit pánví. Nejprve doprava. Udělám si větší rozestoupení, takže víc se rozkročím. Tak a začnu kroužit. Můžeš si dát ruky v bok. Tak, teď na druhou stranu. Tak, teď zastavím, teď začnu kroužit jakoby nohou pravou celou, takže nejprve zvednu a potom kroužím na jednu stranu, takže můžeme začít pravou, zvednu a kroužím, tak. Teď na druhou stranu. Vystřídám nohy. Teď na druhou stranu. Tak, zastavím. Teď začneme trošičku dynamičtější. Teď budeme jakoby poskakovat na místě, to znamená prošlapovat. Takže uděláš lehké běžecké poskoky prostě na místě. Tak, ano. Tak přidám k tomu kolena. Zastavím. Teď budeme přitahovat, zase budeš jakoby běžet, ale budeš dávat paty k jíždím. Tak, stop. Teď do toho zapojíme i ruce, takže si dáš pár panáků. Takže budeš dávat, ano, začneš takhle ruky u sebe, nohy u sebe a budeš roznožovat a dávat ruky v podstatě nad sebe, nad hlavu. Zároveň. Zastavím. Jsme trošku zahřátí, ale ještě pořád můžeš rozhýbat víc nohy, takže svaly jako stehna třeba, takže si můžeš dát 10 dřepů. Můžeš se trošičku víc rozkrčit. Tak. Snažím se udržet paty na zemi, do 90 stupňového úhlu v kolenou.
Tak, jakmile dokončíme 10 dřepů, tak půjdeš teďka plank, to znamená, že dáš nohy za sebe a půjdeš na lokty na zem. Můžete to vidět, tak. Propneš nohy a budeš přitahovat kolena, budeš se snažit přitáhnout kolena k prsu. Tak můžeš zkusit. Tak, snažím se držet pevné břicho. Ano, prodýchám pořádně. Tak, poslední. Tak, teď se postaví. Teď budeš rotovat v trupu ve stoje, takže si dáš ruce před sebe, pokrčíš, takže dáš si ho vlastně, pokrčíš se v loktech. Tak, takhle, ano, a budeš dělat rotace trupu, to znamená vytáčet trup do stran. Snažíš se držet pořád pevnou hlavu, pevné ruce, snažíš se to dělat dynamicky, takže dáš pořádný švih do toho, když jdeš do strany. Tak, ano, zase musíš držet pevný postoj. To bychom měli. Teďka rozcvičku máme za sebou, teďka dáme protahování. Takže se teďka vezmeš si svoje lítko nebo nohu a budeš se protahovat ve stoje, vlastně, že ji přitáhneš k jíždím. Takže tak, ano, chytneš nohu, pevný stoj, stojná noha je pevně v zemi, snažíš se držet vlastně kolena u sebe. Chvilku v tom vydržíme, prodýchám to. Tak po chvilce vystřídám nohy. Zase se soustředím na to dýchání. Pevná stojná noha. Položím nohy, teďka si přitáhneš nohu, vlastně chytneš se za holeň a přitáhneš ji před sebe, takže budeš protahovat stehna. Tak. Držím pevnou stejnou nohu, prodýchám. Tak vyměním nohy. Tak stačí. Teďka se budeme snažit protáhnout si vlastně boční část vrchního, prostě vrchní části těla, takže se budeš vyklánět doleva, vlastně jednu ruku natáhneš nad hlavou, budeš se snažit jakoby, jak kdyby se pro něco chtěl natáhnout vlastně. Takže ano. Držím pořád nohy na zemi. Nemusíš se zase tak zlomit, spíš prostě natahuj tu ruku do dálky. A jestli to můžeš udělat těžší, že tu rukou, kterou se opíráš o nohu, můžeš dát na druhou stranu, vlastně tlačit na druhou stranu. Takže se nebudeš opírat o nohu a dáš ji před sebe a vytáhneš se na pravou stranu. Ne, níž. Tak, ano. A můžeš ještě níž. Tak, ano.
a drž vlastně pořád tělo jakoby dopředu, takže i hlavu dopředu. Díváš se dopředu správně. Tak, teď si správně. Tak, přes předklon běž zpátky do toho cviku, běž tak. No, dobrý, běž na druhou stranu. Po chvilce si zase dáš ruku před sebe a vytáhneš se na druhou stranu. Držíš hlavu rovně. Tak, teďka se normálně narovnej. Teď si protáhneme záda, takže dáš ruce za záda, spojíš je za sebou. Teďka budeš vlastně napneš hrudník a zase ho vydechneš, takže to i prodýcháš. Takže napni hrudník, propni ruce a vydechni a pořádně ten hrudník vlastně zatlač dovnitř. Nádech, můžeš dát ruce i víc trošku. Vydechnout. Nádech. Tak, necháš ruce spojené za zády, uděláš širší stoj rozkroční, předkloníš se a dáš ruce za záda a snaž se propnout záda. Tak, vytáhni se teďka. Tak, rovně záda a vytáhni se za těma rukama. A drž chvilku. Tak, teďka zůstaneš pořád v té pozici a ruce jenom povolíš dolů. Tak a snaž se, teďka dáš ruce jakoby nad hlavu směrem, nad hlavu propneš nad hlavu. Tak a snaž se držet rovné záda. Tak držíš pozici, a teďka povolíš dolů, že vydechneš a dáš ruce, jakoby necháš volně ruce dolů vyset a to tělo taky. Tak, vydechni. Zůstaň dole ještě a pomalu se budeš postupně záda, hlava, půjdeš nahoru. Tak, ruce nech podél těla. Tak, teďka vlastně protáhneme ruce. Pořád to je, takže v pohodě. To je jenom menší komplikace s natáčením. Takže teďka procvičíme ruce, takže dáš jednu ruku před tělo směrem, že vydáš do boku, na druhou stranu, před tělo, tak, druhou rukou chytneš za paži, tak, a snažíš se, ne za rameno, za paži, tak, a snažíš se tou rukou vytahovat do strany, tak, ano. Nemusíš kmitat, prodýchej to pořádně. Tak povolíme, vyměníme ruce. Právě bojím, že to mázlí. Co uvidíme. Uvidíme. Držím hlavu nahoře. Tak.